Tak já vás krásně a srdečně vítám opět u dalšího výkladu karet na mém kanálu a dnes se podíváme na téma ty versus tvá osoba. Tak pojďme na to. Tak, toto bude vaše společná karta. Tak ty. Mořský koník, jestřáb. Tak to jste vy, vaše osoba. Tak vaše osoba. Tak labuť. Čas ponořit se do hloubky. Můra. A vzdej se. Dobře. Tak hnědý medvěd, vaše společná karta, taktéž je hnědý medvěd. Dej se pauzu. Tak. Ups. Dobře, karta měsíc. O. Šestka poháru. Dvojka pentaklů, desítka pentaklů, no je to jasný. Je to jasný. Tak spodní balíčková karta, čtyřka mečů. Krásně tarotová karta a koresponduje s hnědým medvědem. Tak, dobře, tak pojďme se tady podívat, oč se tady jedná. Tak tohle staví, tohle je vaše osoba. Dovolte mi říct jednu věc. A vy jste trochu spirituálně, jakoby více dál než vaše osoba. A díky tomu, že jste spirituálně probuzení a otevření, tak vidíte věci úplně jinak. Cítíte věci úplně jinak. Ne ve smyslu, že vidíte fyzično. Vy vidíte dál za fyzično, vy vidíte smysl, vy vidíte důvody, vy vidíte různé linky, které jsou napojené a všechno vám dává absolutní smysl. Ale já to řeknu takhle, vy tady jednáte se svou spřízněnou duší nebo spirituálním partnerem. Jenomže velký problém, který já tady osobně vidím, je, že tím, že vy konkrétně jste více a spirituálně probuzení, tudíž jste otevření, tudíž, jak jsem popisovala, cítíte víc, vnímáte víc a všechno se spojuje. Neboť vy vidíte za ty linky, které vás pojí k tomuhle člověku. Když se krásně podíváme, máte tady kartu měsíce. Máte tady kartu měsíc a šestku pohárů, což je otevřenost, což je zranitelnost, což je jsem sama sebou. Dokážu být otevřená, dokážu být zranitelná, dokážu to právě s tebou. Jenomže problém u vaší osoby je přesně takový, že vy jste se potkali se správnou osobou, ale tady konkrétně v nesprávný čas. V nesprávný čas, protože vaše osoba, ať je to kdokoliv, tak vaše osoba není spirituálně probuzená, tudíž se nedokáže otevřít. Vy toho člověka vidíte skrz, ale ta vaše osoba se na vás jenom dívá. To znamená, že nemůže vidět nebo nemůže rozpoznat víc za hranice toho, co v podstatě vidí a jaký vztah spolu máte. Tudíž vaše osoba není spirituálně, řekněme, tolik otevřená, aby mohla být
ve své zranitelnosti, aby se mohla koupat v této esenci. Tam je velká rezistence. Tam je velká rezistence, tudíž to je vlastně to, co v tomhle vztahu a dělá velké napětí a velkou frustraci. Protože vy vidíte skrz, tudíž jste více otevření. A jak říkám, vy jste jakoby tady sami sebou. Jenomže ten, řekněme, partner nebo partnerka, a ta všechno vidí ještě z takové perspektivy nebo z pozice, a řekněme, hmoty, tudíž se té spiritualitě jakoby více méně brání. Protože tady je všechno odůvodněno a rozumem a hlavou vlastně odmítají tady do té hloubky. A tím pádem, tím, že vy jste víc tady spirituálně probuzení, vy vidíte úplně všechno. Vy cítíte všechno. Vy vidíte za ty hranice, kdežto vaše osoba vidí limity a vidí hranice. Tam, kde vy v podstatě končíte, tak tam není u vás žádný, pardon, tam u vás není právě žádný konec. Protože když jste tady vy spirituálně probuzení a otevření, citliví, zranitelní a vy vidíte, protože tady jsou velmi zřejmé prostě znamení. A to doslova i v té hmotě jsou velice zřetelné a jasné. Protože to, co tady vidím s kartou měsíc a s kartou šestkou poháru, tohle je jakoby vaše vzájemné spojení. Ty signály vidíte právě v té hmotě. Neboť s tímhle člověkem jste si poměrně dost podobní. Nebo vypadáte jako, já nevím, jak to popsat. Je to jako kdyby vy jste byli například stejný typ, akorát, že vy jste žena a on je třeba muž. Ale je to jako kdyby jste si byli fyzicky hodně familiární, hodně podobní. Taktéž je tady hodně úrovní té podobnosti. To znamená, že nejenom jakoby podobný fyzický vzhled, akorát, že vy jste, řekněme, každý rozdílného pohlaví, ale zároveň jakoby i stejné jakoby uvažování nebo podobné uvažování. Jo. Jediná věc, kterou já tady vidím, je právě, a řekněme, řeč lásky, která je úplně, ale úplně opačná. Nebo rozdílná, nebo v něčem prostě komplikovaná, protože, jak říkám, nejenom, že jsou tady určité fyzické podobnosti, a kdy můžete být úplně stejný typ, a kdy můžete mít stejné třeba názory nebo spontánní prostě reakce, co se týče řekněme hmoty, materialismu a způsob uvažování, způsob, jakým třeba o věci pečujete, jak o nich přemýšlíte, jak přemýšlíte o struktuře, o budoucnosti. Tam je to velice podobné. Ale to, a ten poslední krok, ta poslední věc, která, řekněme, brání k té konečné unii, tomu společenství mezi vámi a tímhle člověkem, je právě to, že vaše osoba odmítá nebo je rezistentní pustit se, řekněme, té milostné éry, do jaké hranice já můžu tebe mít rád. Do jaké hranice já můžu překonávat ty limity, protože vy limity nevidíte. A ono je to v podstatě dobře. Pokud dva lidé spolu mají být, tak prostě budou. A jsou ochotni a nějakým způsobem jít za ty hranice. Nechat všechno vyvíjet. Jo, být v jakési, uvidíme, kam to půjde, ale já jsem pořád, jakoby pořád se otevírám, pořád se nějakým způsobem překonávám a pokaždé něco objevím. Jenomže kdokoliv tato osoba je, a tak tam je prostě fakt velká pevná stěna. A je tam prostě strach. Je tam opravdu strach za tu stěnu opravdu jít. Tudíž tohle je jediná věc, která vám bude neskutečně bránit. Neskutečně bránit k tomu, abyste mohli tady s tímhle člověkem vytvořit právě tu unii spirituální. Nebo spirituální vztah, který je nejenom propojen s hmotou, ale vlastně
tím celkovým vývojem. Takže vaše osoba se rezistentně brání a, jak říkám, nechce jít za tyto limity. Protože ty limity ta vaše osoba vidí, když to vy je bouráte. A proto jste pro tohle člověka, řekněme, něco jako neúplně hrozba, ale výzva. Výzva, protože ten člověk, řekněme, věří v určitý typ nebo v určité nastavené věci, které má naučené. Vaše osoba má svou řeč lásky naučenou, neboť řeč lásky této osoby je přesně taková, co chybělo nebo co vzniklo z určitých bloků a traumat, které můžeme datovat prostřednictvím rodičů, prostřednictvím dětství, jenomže to je přesně to. Vy jste tyto věci dávno uzdravili. Dávno uzdravili. To znamená, že řeč lásky není kopie nebo není vznik traumatu a bloku, protože řeč lásky, jak každý milujeme, jak každý projevujeme lásku, je přesně to, co nám chybělo a v našem dětství. A proto se snažíme tohle nějakým způsobem jakoby dávat ven. A vy jste spirituálně probuzení, neboť vy se zbavujete těchto limitů, neboť na sobě makáte. A vy jste, nebo vy už jste opravdu v procesu, kdy, řekněme, tyto traumata máte, řekněme, na skvělé cestě k uzdravení. Proto jste tak otevření, proto vy se učíte, řekněme, milovat autenticky, ne na základě nedostatku, ne na základě toho, co vám chybělo. Vy jste tady prostě uzdravili své dětství, své vnitřní dítě. Tudíž teď důvěřujete celému tomu procesu a je to jako, kdybyste se lásky učili úplně autenticky a od začátku. To skutečné autentické já, které by bylo v tom dětství perfektně milováno, opečováváno a bylo by opečováváno to vnitřní dítě. Takže vy milujete tímto způsobem, protože na mnohé věci jste uviděli a proto jste se i spirituálně vlastně začali probouzat. Když to vaše osoba miluje a dává řeč lásky na základě toho, neboť tady se datuje v podstatě nedostatek lásky. To znamená, že tam, kde vy a už dávno tyto věci máte uzdravené, tak vaše osoba, vy jste přišli do života této osoby, abyste byli těmi spouštěči, abyste tomuhle člověku dokázali nasvítit cestu do určitých částí, které ten člověk jakoby totálně ignoruje. On je opravdu totálně ignoruje. A má pocit vaše osoba, že takovým způsobem, jaký já jsem, jak já věřím v to a v to, a jakým způsobem já projevuju lásku, jak věřím v lásku a co můžu dát, to není jeho autentické nebo její autentické já, protože je tam pořád zraněné to vnitřní dítě, které vy už dávno máte uzdraveno. A vy jste přišli nastínit tomu člověku nebo této osobě jako spirituální partner. Tady tohle, co ty předvádíš, tohle nejsi v podstatě ty. To, co ty předvádíš, je výsledek, řekněme, zranění, zraněného tvého vnitřního dítěte. Když se uvolníš, já ti podám ruku, tak tě zavedu do různých oblastí, kde konečně propustíš tyto limity. Jenomže já mám prostě pocit, jako kdyby vaše osoba se toho opravdu skálu pevně držela. Skálu pevně, nechce to vidět. A přitom jakoby ví nebo cítí, vidí to, není ten člověk slepý, že jste si hodně věcech podobní. V hodně věcech jste si podobní. Ten člověk vůči těmto věcem není slepý a nejsou k tomu slepí ani ty druzí lidé okolo vás. Takže ten člověk si to moc dobře uvědomuje, že jste si nějakým způsobem podobní nejenom fyzicky,
ale ten člověk by otevřel nebo odemkl 1000 informací, kdyby se uvolnil a vlastně opravdu se natunil na své já, tak by věděl, že v podstatě vy jste jedna velká kopie. Jedna velká kopie, akorát, že vy jste uzdravená verze a on se tomu, nebo ona se tomu brání. Jo, takže tady je strašně hodně věcí a ten člověk by opravdu zíral. Kdyby šel ještě hlouběji, tak by v podstatě možná viděl i sám sebe. Nebo viděl by spíš ženskou nebo mužskou verzi sám sebe. Akorát tím, že, jak říkám, je tam prostě velká rezistence vůči této autenticitě, a tak vám nezbývá nic jiného, jo, než prostě být ve formě vzdálení. Protože tady nelze jakoby vynutit jeho určité věci. Protože ten člověk, řekněme, už nějaké spouštěče má, vy jste ho definitivně aktivovali. Definitivně jste ho aktivovali. A jak říkám, ten člověk šplhá nebo snaží se udržet prostě stébla, nechce spadnout do té pomyslné řeky a vykoupat se v tom. Takže ten člověk chce jít za každou cenu zachránit se a jít na hladinu, aby tuhle práci nemusel mít za sebou. Proto do této míry ty versus tvá osoba. A tak vy nemůžete nutit ten proces. A tady je v podstatě jakoby čas, který tiká pro tuto osobu. Pro tuto osobu. Já to vidím, ten boj. Já to vidím opravdu, ten boj. Já to řeknu takhle. Byla tady malá, opravdu malá šance, nebo spíš naděje, kdy ten člověk opravdu, já nevím, jak to říct, kdy si připustil, že bys k vám udělal kroky, které by vedly ke změně obou vašich životů. Jo, mně to přijde, jako kdyby tahle vaše osoba alespoň na slabou chvíli nebo slabou minutu a dokázala přemýšlet. Jo, já to všechno teda pustím, prostě já nevím, třeba zbalím věci, prostě půjdu za ní, nebo půjdu za ním a prostě půjde to, já si to dokážu představit. Jo, byl tam prostě opravdu velký impuls, kdy ten člověk nad tím neskutečně opravdu přemýšlel. Slabá prostě vteřina. Já bych si dokázal představit, že by on si totiž, nebo ona si totiž dokázala představit, že jste si podobní. Jo, že jste si hodně podobní a že by to mezi váma prostě fungovalo. Že byste byli v podstatě jako celkem fungující pár. Nebo fungující prostě takhle partneři. Jo, prostě byl tam neskutečný obrovský impuls. Já to všechno seknu a budu prostě s ní nebo s ním. Jo? Jenomže, když se podíváte na tyto kartičky, tak uvidíte, jak sice impulzy byly, ale jakým způsobem ten člověk prostě se toho nechce pustit. Nechce se pustit stávajícího životního stylu. Nechce se pustit určitých struktur, jistot. Jo, ale ono ho to stejně bude dohánět. Ono ho to prostě bude stejně dohánět. Jo, protože kroky, které nepodnikne vaše osoba teď, tak ho budou prostě pronásledovat a pokaždé bude větší a větší, co by, kdyby. Jo, takže já to cítím takhle, vaše osoba se tomuhle prostě nevyhne, protože u vaší osoby je to opravdu takové, že ano, bude tady trošku déle, opravdu déle trvat, než si ten člověk přestane nalhávat. Než si ten člověk uvědomí a v podstatě tu hloubku. A v životě tohohle člověka budou nastávat obrovské změny. Obrovské změny, a které ty změny hodně změní
tohohle člověka, tyto principy, čeho se dříve tento člověk držel a co dával jakoby za prioritu, už on se nebude mít za čím a za kým prostě schovat. Takže tenhle člověk se bude v průběhu let neskutečně měnit, stejně i jeho principy, jeho hodnoty a všechny tyhle věci, protože, jak říkám, je to jeho úkol. Vy jste přišli do života, abyste mu nějakým způsobem pomohli vidět, že kdyby nebyla tady tahle věc, já ti přicházím pomoc. A kež by si viděl a mohl, jo, jak my dva bychom byli dokonalá prostě dvojka. A je to jako kdybyste si říkali, kéž by to takhle bylo, kéž by to tak udělal. Ale pro teď je to, že vaše napojení je v jakémsi prostě pauze. Prostě v jakési pauze. Tak máme tady náboženské ohledy, vaši lásku. Ovlivňuje vaše náboženská výchova nebo duchovní cesta. To je přesně ono, protože vy jste uzdravení a on se odmítá uzdravit. Tak právě tím, že se odmítá přepravit, protože má tady čas, řekněme, k těmto věcem dojít skrze jiné situace, skrze jiné spouštěče, a tak já cítím, že i když přesto někde hluboce ví, že vy jste těmi pravými, a nebo že byste mohli být těmi pravými, protože jak jsem popisovala, ten člověk si je vědom těch podobností, ale díky vlastně tomuhle vnitřnímu zranění, a díky tomuhle vnitřnímu zrazení já mám takový jako pocit, že ten člověk nebo ta osoba jakoby vás vytlačí. Jakoby vás opravdu vytlačí. Ten člověk v podstatě teď sabotuje nebo bude sabotovat sám sebe. Jo, takže právě díky tomuhle, této nejistotě, odmítání té práce a díky vlastně tomuhle zranění, tak je to jako kdyby vás totálně vytlačil. Totálně vytlačil, nechtěl se dále více jakoby snažit, pokoušet. Protože jak říkám, pokud vy jste uzdravení, vaše láska je nekonečná, protože vy žádné hranice nemáte. Ale pokud tenhle člověk se drží tak skálu pevně, zachránit a jít na hladinu, tak jeho láska bude vždycky limitovaná. Vždycky limitovaná do té doby, než se pustí a než jiné životní události budou s tímhle člověkem vyloženě třást, aby pochopil, že limity neexistují ani v té lásce. A že všechno to, jakým způsobem teď tu lásku dává, je prostě naučené. Je to prostě trauma. Je to trauma. Protože žádná lidská duše nemá nikdy limity v lásce, ve víře, ve světle. Pokud není člověk optimistický nebo je třeba extrémně negativní, je to proto, protože v životě se mu staly, řekněme, velmi negativní věci nebo trápení nebo hrozné věci v tom životě, tudíž ten člověk klasicky bude stísněný do určitého limitu. Do tohohle limitu já věřím, do tohohle limitu já důvěřuji, do tohohle limitu já miluju. Což ale, jak říkám, bude ve velkém kontrastu s vámi, tudíž vás ten člověk prostě vytlačí ze svého života. Jo, protože bude toho na tohohle člověka poměrně jako hodně. Tak dobře, tak to byl dnešní výklad. A ty versus tvá osoba, vaše spřízněná duše, ale ve špatném načasování. Ono se říká, že špatné načasování neexistuje.
Akorát já spíš cítím, že on tomu, nebo ona tomu strašně, strašně odolává. A tudíž to načasování potom nerezonuje jakoby s vaším vývojem, tudíž vy potom můžete cítit s tímhle člověkem, že jste v podstatě v jakémsi bloku a vy nechcete žádné bloky. Vy nechcete žádné bloky, žádné překážky. Vy už tyhle věci máte v podstatě za sebou. Jo, takže já cítím, jako kdyby jste se nějakým způsobem drželi zpátky, vybral se, je to tvá volba, já s tím nemůžu nic dělat. Jo, takže, jak říkám, hodně to potrápí spíš vaši osobu. Protože, jak říkám, na velmi silnou minutu já cítím, jako kdyby ten člověk jako sbíral odvahu to prostě udělat. Jo, prostě být s vámi. Ať je to cokoliv, co ho tam prostě drží, tak ten člověk vyloženě chtěl být s vámi. Jo, byla to silná minuta, kdy nad těmi věcmi opravdu přemýšlel, jak to udělá. Ale pak je to jako kdyby, já nevím, mnohé věci se stavily do překážky a on to bral prostě jako znamení. Jo, to je přesně to znamení, kdy já musím být v téhle zóně. Kdy já nemůžu přes tyto limity. Tak jo, výklad si najde přesně ty, kteří ho mají slyšet a já se budu těšit zase v dalším videu.